malebném údolí řeky Sázavy zhruba 15 km od Prahy se na území obce Hradištko tyčí v nadmořské výšce 416,5 metrů nad mořem významný kopec Medník. Přes něj a podél řeky Sázavy vede jedna z nejstarších naučných stezek u nás. V roce 2009 se nám díky programu Blíž přírodě podařilo zrekonstruovat a prodloužit naučnou stezku Medník. Naučná stezka Medník začíná a končí na zastávce Petrov u Prahy. Má 14 cedulí, které popisují tuto lokalitu ze všech možných stran. Turisté se na stezce poučí o historii trampingu, vodáctví a turistice. Kromě toho se dozvědí o stavbě železniční trati po Sázavského pacifiku nebo o významu lesa a stromů. Medník je chráněn jako národní přírodní památka, a to díky kriticky ohrožené rostlině kandík psí zub, který zde roste. Je to rostlina, která kvete brzo na jaře a pouhých 14 dní. Lokalita Medníku je zajímavá v každém ročním období. Pro mě osobně je nejzajímavější podzim, kdy stromy a les na Medníku září všemi barvami.